Druhou sobotu v listopadu po svatém Martinovi ochutnávali mladé víno také v Hlohovci. Místní se rozhodli, že letos poprvé společně okoštují letošní úrodu. A tak pozvali domácí i přespolní na první svatomartinský košt vín. Je to vlastně taková akce, která navazuje na lovecké vinobraní, jo, mezi vinobraním a svěcením, které vždycky bývá na konci prosince, tady nic není de facto, takže pro lovčany jsme pořádali takovou akci kulturní. Akci pořádá občanské sdružení Lovčané. My jsme vlastně zvolili trošku jiný koncept než je klasický košt, jo, že tady nejsou vystavatelé, jakože místní vinaři, to jsou tady vyloženě firmy místní vinařské. Prostě je to menší, ale zatím spokojený jsem, protože musel jsem teďka rychle zahájit skleničky, nebyly, takže myslím, že to bude v pohodě. Takže myslíte si, že na první ročník bude navazovat druhý? Asi já si myslím, že ano, že to bude dobrý. Mladá svatomartinská vína, ale také starší ročníky, tady nabízeli zástupci tří místních vinařství. Dnes rozléváme Riesling Vlašský mladé víno a svatovavřinecké růžové. Máme tady zastoupení jenom dvou odrůd, teda zatím, jinak rozléváme starší vína ročníku 2014. Toto vína, přirozené mladé vína. Co konkrétně za odrůdy to je? Muškáto tonel, Zweigeltrebe Rosse a Zweigeltrebe červené. Začínal jsem v 92. roce, když jsem se rozjel ve větší míře, jsem měl zaměstnance, ale pak jsem to zastavil všechno, dělám všechno sám, abych pochopil, co je vlastně rejva, jo? A co je víno a co je vinice a co potom, jak to má vypadat. Prezentujeme se vínama, které jsou vlastně povolené jako mladé martinské vína, to znamená, že máme tady Millerku, máme tady Muškáto tonel, Vavřinec, jako červené víno a rozéčko Vavřinec. Samozřejmě hosté a návštěvníci mají možnost ochutnat i vína už, které máme dál, i jiných odrůd. Prostě letošní rok je, nebo se jeví opravdu jako výjimečný, krásný a doufám, že nás bude překvapovat jenom v té pozitivní stránce. Setkáváme se s obrovským množstvím lidí ve sklepách, na různých akcích a jako postupem roku pozoruju a vidím, že lidi vínu rozumí a oceňují dobré vína. Komorní prostředí usedlosti pod vinohrady bylo pro tuto novou akci svou velikostí ideální. Plno bylo jak v sále, kde se ochutnávalo, tak v přilehlé vinárně. Přišli jste podpořit místní vinaře? Samozřejmě, to jsou naši vlastní. Jak vám tady dnes chutná? Výborně. Já jsem se došel zavínit a je to to nejlepší, co se mohl najít. A vy sám jste vinař? Bohužel ne, ale dobrý konzument. My jsme přespolní. A odkud konkrétně jste? Až z východních Čech. A jak jste se octli tady v Hlohovci? My jsme se tady objednali pobyt víkendový, ale náhodou jsme se tady potkali. Náhodou jsme zjistili, že tady je tenhle místní koš, takže jinak jsme s tím vůbec nepočítali. Kolikáte už máte skleničky? No dnes už moc, ale tady druhou. Podvečerní atmosféru zpříjemnili hostům krátkým vystoupením mužáci z Valtic. Někteří koštující si zaspívali jak s nimi, tak i s cymbálovou muzikou Břeclavan, která celým programem provázela.